Tady je Adam Vojnar, Adam Vojnar podcast, bohatydikyrealitam.cz. Běž na webovou stránku bohatydikyrealitam.cz, dej tam svůj e-mail, do e-mailového formuláře budeš dostávat nejlepší informace ode mě o investování do nemovitostí. Toto video trvá něco málo přes, nebo podcast, něco málo přes 20 minut. Dá se poslechnout na Spotify, iTunes, Google Podcast, na Soundcloudu, anebo se dá sledovat jako video taky na YouTube. První část se skládá, jsou tři části. První je 90% lidí ztrácí své peníze díky špatné investici. Velmi důležité video. Důležitější je ochránit svůj kapitál, je to daleko důležitější, než svoje peníze rozmnožovat. Ochrana kapitálu číslo 1, rozmnožení potom číslo 2. Hodně lidí na to zapomíná a chce vydělat takřka přes noc. A tím pádem se vystavují velkému riziku. Druhá část videa, už nikdy nemusíš pracovat. Je to část pouze pro 1% možná z vás, kteří na to teďka se díváte nebo posloucháte. Je to velice kontroverzní, to může znít, ale doporučuji si to určitě poslechnout. A třetí, poslední část je podnikatelská příležitost v realitách. Jde o studentské bydlení. Já vím, že teďka to moc nezní lákavě, studentské bydlení, když jsou všichni doma, ale dá se to postavit taky pro lidi, kteří dojíždějí daleko za zaměstnáním a člověk může mít svoji nemovitost, pronajímat pokoj po pokoji u velkých zaměstnavatelů, kde se může napojit třeba na HR nebo na pracovní agenturu a dodávat jim bydlení pro jejich zaměstnance. Spousta velkých zaměstnavatelů bojuje taky s bydlením pro svoje zaměstnance a tohle je věc, na které já jsem postavil podnikání ve Velké Británii. Manchesteru, hurá do světa.cz, kde jsme pronajímali pokoj po pokoji vlastně pracovníkům z České a Slovenské republiky. Tak, tohle jsou tři části tohoto videa, této nahrávky. Pokud můžeš, dej svůj e-mail bohatydikyrealitam.cz, budeš dostávat ode mě ty nejlepší informace o realitách. Hezký poslech. Čau, tady Adam. A dneska se chci s tebou pobavit o jedné velmi důležité věci. A věřím, že možná jeden z 20, kteří teďka na tohle video koukáte, po tom, co se chystám říct, budete koukat dál. 19 z 20 prostě to video vypnete, protože to bude pro vás nesplnitelné. Ale abych to neprodlužoval, zkrátím to a řeknu to rovnou. Aby si byl finančně nezávislý, nebo nezávislá, musíš odložit 50% svojí výplaty a šetřit ty peníze. Šetřit, nešáhnout na ně. Samozřejmě ne až do důchodu, kde potom ty peníze zdědí našetřené tvoje děti a ti je rozfrskají při první nejbližší příležitosti, ale už v životě nemusíš pracovat, pokud našetříš desetinásobek svojí roční mzdy, šikovně investuješ a nemusíš už na práci nikdy šáhnout. Budeš jenom kontrolovat svoje investice a budeš možná pracovat hodinu, dvě hodiny, tři hodiny týdně, víc ne, jenom aby si spravoval svoje investice. Jestli se ještě díváš na tohle video, gratuluju, jsi jeden z 20, ale pořád 99% populace tohodle, co říkám, není schopná a proto musíme mít sociální státy, musíme mít vládu, která se stará o lidi, kteří nejsou schopní se o sebe postarat sami. Pokud vyděláváš 30 000 měsíčně, teď se bavím o čistém, tak 50% musíš odložit, to znamená 15 000 měsíčně. Za rok máš 180 000. Jo? Za rok máš 180 000 našetřených a za jak dlouho budeš mít našetřený desetinásobek svojí výplaty? Jestli máš za rok 180 000, tak za 10 let máš 1 800 000 našetřených. Bavím se o čistém. Samozřejmě pokud tím mzda jde nahoru, musíš i víc šetřit. Tak já jsem měl teďka telefonát, se omlouvám, telefonát mi do toho nahrávání skočil. Jsem teďka po obědě, sedím v autě, a jsem v Brně, jdu na úřad za chvíli a už nějakou dobu si pohrávám tady s touhle myšlenkou, o čem se teďka bavím. Ale zpátky k věci, kde jsem skončil. Důležité je našetřit desetinásobek svojí roční mzdy. My potřebujeme, aby si našetřil skoro dvakrát tolik. To znamená 20 let.
Jenomže 20 let je hodně dlouhá doba. Co musíš udělat teda? Je možná našetřit více než jenom polovinu svojí mzdy. Možná 2/3, možná 3/4. Aby si zkrátil tu dobu ideálně na 10 let maximum. Jestli ti je 25 let, tak ve 35 letech od té doby už se nebudeš muset soustředit na to, co budeš do konce života dělat. To je dalších 30 let do 65 roku důchodového věku, který je v dnešní době. Takže 10 let člověk zatne zuby, aby do konce života si mohl žít úplně v pohodě. Já když jsem pracoval v Anglii, podnikal tam a pracoval, tak jsem odkládal více než 50% toho, co jsem vydělal, abych to mohl investovat. A o jakých investicích se bavíme? Nic ti neprodávám tady, to je jenom moje myšlenka dne, tady tohle, o čem se teďka tady mezi sebou bavíme. Investuju do nemovitostí. Pokud investuješ do nemovitosti, jako ostatní lidi, kde máš 10% zhodnocení svých investovaných peněz, použiješ hypotéky k tomu, aby si zapákoval, aby si mohl nakoupit více nemovitostí za méně peněz, potom ti stačí ten desetinásobek tvojí roční mzdy. Aby si vydělal to samé, co vyděláváš teď. Pokud vyděláváš 30 000 korun čistého, desetinásobek mzdy si našetří za 10 roků, to znamená 3,5 mega zhruba, tak těch 3,5 mega je schopné ti vydělat těch 30 000 čistého měsíčně, pokud investuješ do nemovitosti. A už do konce života nebudeš muset pracovat klasickým způsobem, budeš jenom spravovat svoje investice a budeš pracovat třeba hodinu, dvě, tři týdně. Více času to nezabere. Pokud chceš ale investovat do fondů, do indexu na burze, indexy jsou jedna z nejbezpečnějších investic, co existují, tak budeš muset našetřit dvakrát tolik, to znamená aspoň 20% tvojí roční mzdy. A to je docela hodně. To už málo kdo za 10 let zvládne. To. Proto já preferuji nemovitosti, protože v nich mám 8 let zkušenosti. 8 let zkušenosti při podnikání v Anglii. Popřemýšlej tady nad tím, jestli chceš být dál než 99% populace. A jestli ti je 20, 21. Co to je makat do 30, zatnout zuby a od 30 víš, že do důchodu, do důchodového věku se prostě jenom vezeš a spravuješ svoje investice. Jestli ti je 20, nemáš rodinu, nemáš děti, bydlíš u rodičů, můžeš ušetřit i 90% svojí výplaty. A můžeš tam být rychleji než ve 30, můžeš tam být třeba za 7, za 8 let. A šikovně peníze investovat. Mně fakt vadí to, že se hodně říká, že stačí odložit 1, 2, 3% ze svojí mzdy, pošlete nám peníze do fondů zajištěných, nemusíte mít obavy, budete z toho žít, vyděláme vám x procent ročně. To jsou jenom keci, to jsou jenom lži někoho, kdo se ti snaží něco prodat. Je kurva těžké vydělat peníze tak a tolik peněz, aby tě to zajistilo. Je hodně těžké vydělat desetinásobek svojí roční mzdy v keši. A je ještě mnohem těžší ty peníze zhodnotit tak, aby se ti to ročně ty peníze vracely zpátky. To není pro každého. Najdi si někoho, kdo investuje do nemovitosti, ať ti tady s tímhle poradí. Jak to dělat, jak spravovat nemovitosti. Někdo, kdo to opravdu dělá, nejenom nějaký blbý kurz od někoho, kdo chce na tobě vydělat. Zkus tady nad tímhle popřemýšlet, tohle byla moje myšlenka dne a napiš mi pod video, jestli nad tím uvažuješ, že to budeš dělat, jsi jako 1% ze 100 a nebo budeš hledat jenom výmluvy, proč to nejde. Napiš mi pod video. Díky za sledování. Čau. Majitele investičních bytů v univerzitních městech si mnou ruce. Stačí najít 3 až 5 studentů a nastavit nájem o fous výš, než jsou poplatky na kolej. Jestli tě zajímají nemovitosti, poslouchej dále tento podcast. Jestli se chceš dostat ke své nemovitosti rychleji a správně, potom navštív webovou stránku Bohatý díky realitám. Tady je podcast. Ahoj, tady Adam. Adam Vojnár, vítám tě u tohoto živého vysílání. A chci dělat podobné vysílání tohoto typu tenhle týden, pondělí, středa, pátek. Uvidím, jestli to bude mít nějaký smysl v tom pokračovat dál, nebo ne.
A dnešní téma jsem si vybral studenti, jestli jsou špatní nájemníci nebo nejsou, případně jestli má někdo z vás zkušenost s ubytováváním studentů ve svých nemovitostech, anebo nemá. A nebo jestli by si studenty ubytoval nebo neubytoval. Nedávno právě proběhla v médiích zpráva, že začíná sezona studentských pronájmů, vydělají víc než běžný nájemník. Jo, že pronajímatele těch nemovitostí, že jim právě stačí dát, tady právě autor píše článku v jedných novinách, majitele investičních bytů v univerzitních městech si mnou ruce, stačí najít 3 až 5 studentů a nastavit nájem o fous výš, než jsou poplatky na kolej. Jo, jestli s tím souhlasíš nebo nesouhlasíš, že je to tak jednoduché. Zdravím všechny na Instagramu, protože tohle vysílání probíhá jak na Facebooku, ve skupině Bohatý díky realitám, tak i na Instagramu. A je možno se zúčastnit toho vysílání, napsat nějaký komentář, napsat nějaký dotaz. A co se týká toho studentského ubytování, já si myslím, že je to jako hodně článků v novinách, tady tenhle ten zrovna, že je hodně nadhodnocený a že je prostě strašně jednoduše napsaný, protože ubytovat studenty, najít si 3 až 5 studentů a dát nájem jenom o fous výš a vlastně na tom jenom profitovat, vydělávat, že to není celá story a že ten autor toho článku mluví o tom, nebo chce poukázat na tom, jak je to jednoduché a že potvory investoři, že vydělávají vlastně na chudáčkách studentech, ale není to úplně pravda, protože studentské ubytování zase vyžaduje něco jiného. Vyžaduje to mít ubytování ve studentské oblasti, ve studentském městě, kde zrovna pořídit takovou nemovitost není nejlevnější záležitost. Třeba v Olomouci, v Brně, v Praze. V Ostravě už je to jednodušší, ale zase člověk musí vzít v potaz alternativy toho, že student může bydlet někde úplně jinde. A já si říkám, jestli by si ubytoval třeba studenty někdy. Jo, jestli by si ubytoval někdy studenty ve svých nemovitostech. Jo, protože se mluví o tom, že studenti jsou špatní nájemníci, že hodně lidí má z toho strach, že dělají bordel a že jsou hluční a tak dále. Ale já jsem ubytovával v Anglii jednu dobu více než 100 lidí najednou a většinou v průměrném věku kolem 23, možná 25 let. Takže takový ten studentský typ. A s drtivou většinou z těchto lidí nebyl nejmenší problém. Jo? Že vlastně platili nájem na čas, platí nájem na čas, protože to ubytování stále tam pokračuje v Manchesteru. A tím zdravím všechny do Manchesteru, kdo se teďka koukáte. Zdravím z Čech do Manchesteru, kdo bydlíte u nás. Protože vidím, že na Instagramu se někdo přihlásil tady, kdo u nás bydlí nebo bydlel. Tak zdravím. A já si myslím, že je to vynikající příležitost pro investory se odlišit. A nebo třeba realitní agentury se odlišit a soustředit se třeba na studenty trošku víc. Já vím, že v Anglii jsou třeba investoři nebo i realitní agentury, které se soustředí jenom na studentské bydlení. To znamená, že všecko vlastně připraví pro to, aby tam ten student bydlel a nějak si to podchytí. Podchytí si to tím, že dají nějakého třeba rodiče do smlouvy, jo? Že ten rodič si dá bacha na to, že ten student to bydlení platí a tak dále, takže nebo že se používá všude nehořlavý nábytek a provádí se pravidelně kontroly a hlídá se to, jestli je klid po večerech a tak dále, takže já si myslím, že co se studentského týčení bydlení týká, tak si myslím, že to může být velká příležitost pro lidi, kteří chtějí začít dělat v realitách a nechtějí nezbytně nebo nemusí nezbytně ty nemovitosti kupovat a nabízet studentům, ale můžou těm studentům vlastně působit jako zprostředkovatel ubytování. Jo? Prostě v nemovitosti někoho jiného, tak jak jsme to dělali my nebo jak jsme dělali v Británii, kde většina těch nemovitostí byly dlouhodobé pronájmy, kde bydleli mladší lidi. Tam je třeba dávat pozor na to, aby se dodržuje nějaký pořádek a tak, ale dá se to. Jo? Dá se to. Já bych z toho neměl až takový úplně strach, jak se tady v tom článku třeba píše, že student je špatný nájemník a že dělá bordel a tak dále. OK,
Tohle je první vysílání tohohle typu, které zdravím všechny na Instagramu teďka. Já to tady pomačkám, všem zamávám. Ahoj, ahoj, ahoj. Vše zdravím všechny na Facebooku. A dneska je pondělí, potom ve středu tenhle týden, potom v pátek tenhle týden mezi 8 a 9 hodinkou budu dělat takový živý vstup vždycky. Na pár minutek jenom zvolím nějaké téma, které mě dneska nebo včera nebo v poslední době prostě zaujalo a můžeme to udělat trošku interaktivní, klidně napiš nějaký dotaz nebo jestli máš něčím podobným zkušenost a podobně. Jo? A pak se uvidí, jestli v tom budeme pokračovat dál v těchto těch ranních živých přenosech. Tak jo, studentské bydlení, ano nebo ne? Napiš třeba komentář na Facebook, budu rád, jestli máš něčím podobným zkušenost.